Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera ve FIFA 22. Naše cesta nadále pokračuje, tu a tam klopítneme přes nějaké překážky, nezadaří se, ztratíme body, ale bojujeme a poslední výsledek byl povzbudivý, doufejme, že na to navážeme, budeme pokračovat. Rojí se nám také drobná nespokojenost, většinou to takhle tímto obdobím začíná, pak se to táhne až do konce sezóny. A bude klesat manažerské hodnocení i díky tomu bude to těžké udržet, je velice těžké a náročné kombinovat tu dobrou rozehranost hráčů s dobrou morálkou hráčů, protože všechno ovlivňuje všechno. I když nemám úplně mega široký kádr, tak přesto je to strašně těžké nějak skloubit a i když rotuju ty hráče, aby prostě hráli, aby získávali tu sehranost, trénujeme obden prakticky, tak přesto je těžké udržet jak tu sehranost, tak tu morálku dobrou a uvidíme. Bude to boj, bude to tuhá bitva na trávníku i mimo něj, ale snad se s tím popereme a snad je společně s vámi a díky vám všem, pokud se vám i dnešní video bude líbit, hoďte mu prosím like, moc mi tím pomůžete a díky každému z vás. No a díky také za vaše tipy, ke kterým se určitě dnes také dostaneme, je jich dost, takže nebojte. Samozřejmě, že je můžete použít i vy sami, kteří třeba hrajete kariéry, tak ty tipy můžete využít pro sebe, pro své kariéry, je tam často spousta zajímavých borců, takže předpokládám, že už to děláte. Díky všem ještě jednou a pojďme dále. Rekapitulace pořadí v tabulce, máme za sebou už 23 zápasů, utíká to neskutečně, už v podstatě polovina sezóny je za námi. Třetí místo za Brentfordem a Brightonem, potom je tam Nottingham Forest, Sheffield, West Brom a Reading na sedmém místě. No a tady zbytek týmu, některým se moc nedaří podle představ, Plymouth Argyle bez výhry, pouze 8 bodů za 8 remis. Naším příštím soupeřem Stoke City na 22. příčce, ti by se také viděli asi výše ideálně. Napsali jste, ať mrknu po čase zase také, jak to vypadá v tabulce střelců, no a jak vidíte, je to tam také vyrovnaný boj. Na čele je stále Carvalho z Nottinghamu Forest, proti kterému jsme nedávno hráli. 14 gólů tedy Dervišoglu z Brentfordu, Nebyl to nějaký typ nepřátel v Diablo 2, nebo možná i v jiných dílech? Ale to je tak, mimochodem, z Diabla pojďme zpátky do Fify. Brečo, nikoli náš Brečo, Mr. Offside, ale Tom Brečo, Millwall 12, Traore 12. A 5. a 6. místo už jsou dva naši borci, Silva 12 gólů, Prot 11 gólů. A potom těsně za nimi hromada dalších střelců. No tak uvidíme, jak to půjde. No ale když se na to podíváte pozorněji, tak 6. Prot má 11 gólů, ale oproti všem ostatním kolem něj má 14 zápasů jenom odehraných, takže myslím si, že je na tom ze všech nejlépe. Asistence Birmančevič z West Bromu 8, to je pěkné. McAllister, Bradshaw opět, ten je i tady vysoko. A u nás Brown 6, Puig 5, Silva 5. A celá řada dalších, ještě French se 4 asistencemi tam také nakoukl do té tabulky, čistá konta 9, jich vychytal Foneringem, Scarpen 2 a Chatzi Gabriel 4 čistá konta, Hyšiďák 2. Žluté karty tady, to je dost vyrovnané, ani to není nějak podstatná statistika. Dvě červené karty už stihl získat Dean z Birmingham. Jak se daří našim borcům na hostování, to mě zajímá, tohle je prostě taková věc, kterou asi nikdy úplně nepochopím ve FIFA, jak přesně funguje a protože ta hra moc jako negeneruje ty ostatní ligy a statistiky a tak dále, nemáte se moc úplně jak podívat, jestli ten hráč hraje a případně jak a tak dále. Někdy se hráč nezlepšuje vůbec, někdy mírně, někdy hodně. Matyáš Král plus 5 je pěkné, ten je tedy v MLS, v LAFC na hostování, takže to je pěkné. A ještě tu máme další borce. Kolie je plus 10, tak to je hardcore. A je to Plymouth Argyle, takže on je vlastně v lize s námi, možná, že to má s tím něco společného, že prostě tím pádem, že to je liga, kterou tu hra jakoby více
řeší, více generuje reálněji, detailněji než ty ostatní ligy, kde vy nehrajete, tak třeba takový hráč se zlepšuje více. A potom, OK, tak dobře, tak tím to asi není, protože Conor Best má taky moc pěkných plus 9. Což bych se nezlobil, kdyby to bylo ke konci sezóny a už teď to mají tolik oba. A Best je v Young Boys. A Young Boys není liga naše, to je švýcarská. Takže těžko říct. A ještě tu máme, myslím, někoho na hostování, je také... Tak já nevím. Juven Ashford je v Oldhamu a zlepšil se jenom o jeden bodík. A to jsem do něj vkládal velké naděje, že má solidní potenciál, ale asi ne. Sezona se nevyvíjí podle vašich představ. Jestli chcete zabojovat o titul, čeká vás těžký úkol. Máte na to, abyste se vrátili na úspěšnou vlnu. Já myslím, že sezona se vyvíjí podle našich představ. Vyvíjí se velice dobře, bojujeme na špici. Ale samozřejmě, chceme, aby ty výkony a výsledky byly co nejlepší vždycky. Každý bojuje o výhry. Žádný tým vás prozatím nedokázal porazit. Bohužel, už nás dokázalo porazit spousta týmů. Máte jaksi špatná fakta, pánové. Asi myslí nějakou určitou sérii od poslední prohory. A jenom je to prostě nějak divně sepsáno nebo divně přeloženo. A každopádně věřím, že natáhneme tu sérii jednoho vítězného zápasu. Myslím, máme jednu výhru v řadě za sebou, dvě. Předtím jsme, myslím, remizovali nebo prohráli. Co další soupeř? Půjdou po vás agresivně? Ať si to zkusí. Dostanou hnedka červenou kartu v 5 prvních minutách. Byl nějaký patch. Uvidíme, jestli se to nějak změnilo. Teďka už jsme, myslím, tu červenou neviděli nějakou dobu. Tak uvidíme. Navrhneme se na to v tomto složení. Irving, Silva, Fontas, Marshall, Simon, Valor, Adama, Latibodie, Šatka, Moraes a Hatzi, Gabriel. Panic a Fobi na hrotu, na něho si budu dávat pozor, a celá řada také solidních hráčů, i když sezónu nemají vůbec dobrou, a pokusíme se jim tu sezónu udělat ještě horší. Jdeme na to. No a vy mi dejte vědět do komentů, který post byste chtěli posílit v lednovém přestupovém okně, kde si myslíte, že bychom měli získat nějakou posilu. Případně někoho konkrétního z těch typů, které jste třeba viděli na hráče v posledních dílech, kdo vás zaujal nejvíce a tak dále. Pište vaše názory k tomuto. Já sám si stále nejsem jistý. Uvidíme, jak to půjde. Finančně jsme na tom dobře, takže jako máme opravdu peníze, abychom si třeba pořídili jednoho fakt top hráče, nebo dva nějaké celkem kvalitní. Uvidíme. Tady Silva s Protem. Jedním z našich nejlepších střelců, tedy v této sezóně, snad bude pokračovat. Dneska by to tam chtělo také nějaký ten gol. Tak pojďme na to, dámy a pánové. Vletíme do boje, Irving utkání zahájil a rozhodčí má černý dres. To zas bude pruser zápas. Super, tak po čase se rozhodnu, že si konečně zase zahráme v černých dresech a samozřejmě, že tam hra zase foukne rozhodčího v černých dresech, i když už dlouho nebyl takový. No nevadí, snad to zvládnem. Valor, Adama, Stouk, hraje hodně defenzivně, když tady dobrý pressing a vybojovaný míč a tady Benigafobi přes Oakleyho Buta a udrží to ještě, pánové. Pěkný míč do běhu, zvíře se tam vrací, bude tam jako první u míče, čistý zákrok, ale nestihl už ten míč stopnout včas, ale ukazuje se míč pro nás. Takže dobrá práce. Moraes, tady Latibor je trošku v problémech, ale Marshall už nebude mít problém. No a taxík na křídle na Adamu, ten na dvakrát možná ne. Dobrý, tak Etebo, Thompson, dobře Moraes. Ty vole, co to byla zase za přihrávka, ti hráči nikdy z ničeho nic úplně vyšlou takovou brutální bombu a to ani nezmáčknete tu přihrávku s držením R1, což je vždycky prudší přihrávka. Ještě a teď se tam nám tam srazili dva obránci. Stouk toho bude chtít využít. Ale tady... Chtěl jsem říct, tady už to bude dobrý, ale nakonec se to nepodařilo ještě uklidit.
Wow. Tak zatím Stoke na nás letěla. Já jsem čekal, že to bude těžké utkání. Většinou mi připadají ty zápasy s týmy z nižších pater tabulky těžší než proti lepším týmům. A zatím se nám to potvrzuje i teď a zkusíme hodně do běhu. Nevyšlo to a tohle už bude offside. A nebo taky ne. Ale míč se tam zastavil nějak, neprošel, asi tam byl nějaký blok. Ještě Fontias to tam posílá. Taky my se teďka dostáváme trošičku dopředu. Marshall na Simona a ten sklepl velice špatně. Ještě jsme ale dokázali podržet. Irving to měl těžké, to zpracování, a nedokázal vydržet. Už jsem myslel, že jsem u míče a to byl rozhodčí. To nebyl žádný z našich hráčů. No jo, to se bude stávat. U Etebo zbořen. Moraes má strašně dobrý cit pro hru a vždycky dobře dokáže vystoupit proti těm míčům v pravý moment. I třeba jakoby ještě než se na něj přepnu. A tady byl faul. Tady byl faul, tady to bohužel těsně minulo míč a tohle je nepříjemná pozice a situace. No. Zeď se nám tam staví. 21 metrů je to. A OK, tak pěkně mě obchceli. Ale chat. Není to uznané, není to uznané. Odražený míč od Chatzi Gavriela do offsideu. Já tohle sice nesnáším, tyhle offsidy po odrazech nebo dokonce po zákrocích golmana. Kdy jakoby dostanete míč v podstatě od soupeře. A přesto se to počítá jako offside. Nesnáším to. Ale tady nám to samozřejmě pomohlo. Před inkasovaným gólem Moraes. Tím si věří, ale teď úplně nemá kam ten míč předat. Tak zkusíme to vyřešit takto. A Thompson byl lepší než Fontas. Bohužel. No, Stoke zatím velice, velice nepříjemný, houževnatý soupeř. Valor to tam zkusil, tady to musí mít náš golman ještě. Tam nabral toho borce. Ty vole, děláme chyby zbytečné při té rozehrávce. A soupeř dělá chyby také. V útočné fázi Marshall si přesunul ten míč. Vypálil kupředu. Silva si tam ukazuje, ale nedostal tam míč. Dobře, ještě Irving drží, co může ten míč, ale nestihl jsem přihrát. Škoda, opět tam byl zvíře a znovu ho vybojuje. Je to frajer. A tak co to bylo teďka za nesmysl? Náš obr se tam zastavil úplně o takového pindíka malého. Jak kdyby měl 3 metry až 200 kilo ten hráč, ale dobrý. Ty vole, nepropasírujem to tam nijak. Zkusíme prudce prostě. Nebylo to sice prudké, ale prošlo to tam. Tak teďka závar, tak šance na obou stranách. A pozor! Čisté. Hráč si sice stěžuje, ale bylo to čisté. Může se pokračovat 5 minut do konce prvního poločasu. Timon. A netrefil to. Dobře, my taky ne. To je prostě úplná klasika. Soupeř udělá chybu, my musíme nasledovat chybou také. Tohle byla ale lahůdka pro Chatzi Gavriela, ale konec poločasu? Ne, tak offside. OK. Rozehrajeme nakrátko. A zraněný Norton ze Stoke. Ale zdá se, že nestřídají. Tyhle Fontas dneska je úplně v háji. Jakýkoliv dotek s míčem končí ztrátou míče. A toto byl málem naprosto nádherný gol. Těsně před poločasem Adama bojuje, Fontas tentokrát nepodělal. Silva to má hodně z úhlu. A dobře si to sekl, ještě předá. A Adama nestihl vystřelit a je tu konec poločasu. Myslím si, že pěkné utkání. Bohužel předposlední nebo předpředposlední Stoke zatím hrají prostě moc dobře. 0-0. Druhý poločas je tady. A hnedka jsme u míče. Výborná práce. Fabia.
Snad začneme ten druhý poločas lépe. Fontas, ten by se měl také zlepšit a tady byl zasažen a bude z toho žlutá karta. A je to Tashan Oakley Boots. Irving možná chtěl červenou kartu. Vždycky je třeba s tím rozhodčím vyjednávat v uvozovkách. O čemkoliv. Pro soupeře chtít více, pro vás chtít méně a za fauly. Fontas se k tomu staví a zkusím to. Většinou to dopadá špatně. I tentokrát to dopadlo špatně. Prostě já nevím. Ve FIFA, ať dám jakoukoliv sílu, ať to zmáčknu jak chci, tak vždycky prostě to nevypadá jak střela, vypadá to jak nějaký centr, to letí úplně takovým obrovským obloukem, že prostě to není vůbec nebezpečné a tady málem, ale ten míč prošel až na Fontase. Tebo. Dobře zbržděn, dobře teďka Moraes a Adama. A je tam... Ty vole, tam byl Simon úplně volný. Dobře. Ty vole, Fabio, to umíš líp na takhle malém prostoru se pohybovat s míčem. Na to takhle darovat soupeři. Teď ale pozor. I oni teďka vyrážejí ve větším počtu. Ale nic z toho pro ně nebude. Je tebo, zabíjat tam hráč nemůže, já v offsideu. Kam to teď dával? Co to teď je? Co to bylo za nesmysl? Ty vole, jsem s tím Marshallem nemohl udělat nic. To vypadalo dost podivně a tady ještě to zakončení. A půl hodina dokonce můžeme pokračovat, zatím stále bezbrankový zápas. Adama vyráží vpřed a předá to. Fontasovi by se tam mohl nabídnout prostor, pokud by ty vole našim hráčům to netrvalo 3 hodiny a ještě jsme nevstáli v offsideu, protože i kdyby tahle střela byla sebe lepší, rozhodčí vypískal offside. Trvá nám to, všechno nám to strašně trvá a střídá se. Karsbauer jde do akce za Eteba. A Traore si za Nottingham připisuje další gol. Viděli jsme vpravo nahoře. Ten je na špici nebo hodně vysoko v tabulce střelců ligy. Marshall. Ještě dobrá patička, předávka na Fontase a další zblokovaná střela. Tak Stoke to všechno betonuje ty střely naše. Nedaří se nám tam najít nějaká skulinka, teďka dobrá klička Silvy, ještě Irving, znovu zblokováno, Silva doráží. Ještě to udržel, tak to je masakr. Teďka jsme je zamkli a ani se jim nepodařilo vyhodit ven, další střel na další zákrok, 0-0 stále. Fanoušci chtějí vidět branku. Tady to golman viděl dobře, ale přesto pěkný zákrok. No a je tady naše střídání, Čukwu Mašek Jelen a vletí do akce a střídá se i na druhé straně, zraněný Norton teprve teď odchází ze hřiště. Tak asi to nebylo nic extra vážného. Marshallův míč pokus najít Silvu, neúspěšně ještě Jelen může v souboji vyhrát a tady Moraes, byl jsem si jistý, že s ním ten míč mám a neměl jsem. A perfektně tady Seric tady vyklíčkoval všechny naše hráče. A podržel tak míč. Tady ale chybuje v zápětí, nicméně my jsme si nevedli o moc lépe, když nakonec Marshall dobře. Doběhu na čerstvého Čukwu a stále Čukwu. Ten to bude chtít vzít na sebe. Stále Čukwu, začíná se stekat hra. A co jiného než blokovaná střela. Tak už se to zase začíná vracet. A pozor. Pět Seric. Teďka ty všechny míče letí na něj, no ale už se blížíme ke konci utkání. Stále 0-0, nejsme schopni dát gol. Abychom také jeden nedostali. Teď tam má s tou hromadu hráčů. Ty vole. Už jsem to tam viděl, bohužel se zase úplně totálně začala sekat hra. Nevím, co s tím zase udělali. V počítači je vše úplně při starém. Od toho posledního většího peče, co dali do hry, co se mi stahoval, tak prostě se to seká ta hra. Prostě
Netuším, co to je, ale začíná to být nehratelné, protože jakákoliv věc, kterou zmáčknete na ovladači, tak úplně reaguje špatně pozdě, velice špatně se ti hráči ovládají a pro vás to bude asi také nepříjemné jako kráva. To je masakr! Co se to děje s tou hrou? Něco neuvěřitelného. Tady Čukfu se vyhnul tomu. Konečně! A ještě Davies na třikrát, to samozřejmě všechno pochytá. No. Poslední minutky. Asi ještě jedna zbývající šance pro Stoke a možná pro nás, pokud nedostaneme gol. Teď si tam zabíhá hráč, ještě krásně protáhl, ale byl tam naštěstí Mašek, který to dobře přečetl a my vyražme prosím do útoku a nestůjme tam někde vzadu. Bohužel, offside, nestihl jsem to zastavit nějak. A pozor. Ty vole, co za Silva dělal, Fontas mu to dobře vrátil zpátky, jenomže Silva se rozběhl až o hodinu později. Ještě Irving to tam zkusí někam propasírovat, ne, nedá se vystřelit. 3 minutky nastaveného času a tohle bude konec utkání. Ještě tady skvěle zapracoval soupeř. Tady už se nedostaneme na druhou stranu, protože je konec utkání, ještě tady byl faul. A bohužel no, nedá se nic dělat. 0-0, doufejme, že to tak skončí. Je to tak, Šatka vybojoval ještě. Tady už nikoho mít nebudeme asi, rozhodčí nedá šanci Fontasovi, aby běžel téměř sám na bránu. Obrovské zklamání a nespokojenost s tímhle zápasem. Naprostá klasika. Hrajete proti nejhorším týmům, hrají jako bozy. Hrajete proti top týmu, hrají jako úplná prasata, která rozmáznete v 4-0 a podobně. Převaha jednoznačná, střelecká i územní, ale nic z toho nebylo. No a většina hráčů průměrné hodnocení, pouze Moraes, hráč utkání 7,5. No jak vidíte, je to tady, došli jsme do toho bodu. Počínaje, kterým teďka až do konce sezóny bude každý den, každý zápas, bez ohledu na výsledky, bez ohledu na cokoliv, klesat to manažerské hodnocení. Naštěstí jsme ho vytáhli do té doby na dost vysokou úroveň, takže snad do konce sezóny nepadne tak nízko, aby mě vyhodili z mého vlastního klubu, mimochodem. Tak uvidí. Tady tedy pohled na tabulku, 4. místo, bez ohledu na to, jaké máme výsledky, tak prostě jsme nalepení na sebe s Nottingham Forestem a kopírujeme se těmi výsledky, vždycky jsme jenom těsně u sebe a Brentford utíká. Jedna jediná prohra pro ně, 5 remíz, 18 výher a drtí to solidně. No a pro Stoke tato remíza znamená 22. příčku a jsou velice 22 bodů Sheffield, 21. místo, 24 bodů 16. Bristol City. Jeden zápas a pořádně jdete nahoru nebo dolů. A nastal čas na vaše tradiční tipy, opět tady okénko s tipy na hráče a začínáme Argentíně. Myslím, že jako minule. Nicolas González, hrotový útočník, levé křídlo, 25 let, 80 jeho overall. Velice rychlý, mršný, dobrý i výskok a celkově útočně na tom. A zdá se, že přestupuje po zahájení přestupáku, už má tady stvrzený přestup do Leicesteru. OK, tak možná někdy v budoucnosti. No a tady zkušený slovenský záložník Patrik Hrošovský, momentálně v Belgii v Henku. Nízká suma 74, jeho overall a jak vidíte, dobrá stabilita, vytrvalost, takže bojovník. Sílou moc neoplývá, rychlost průměrná, celkem dobrý a lehce nadprůměrný ve většině věcí, spolehlivý hráč. Od slovenského hráče nyní přeskakujeme na českého hráče Lukáš Provo, 27 let, stále ve Slavii, 80, krajní záložník nebo střední záložník, tady ve FIFA i dost univerzální tedy. Pojďme se podívat blíže na něj. Vytrvalost 90, síla 85, dobré reakce, předvídání. Samé zelené atributy, ve všem je nadprůměrný, tak to je skvělé. Přihrávka, síla, střely, nejvyšší zdá se. No a finančně je na tom jak? Odmítla Slavia nabídku od AC Milánu 30 až 40 milionů. OK.
No a tady už Angličan, 25-letý pravý záložník Callum Lang, velice levný, 1-2 miliony, 67 jeho overall a je relativně rychlý, docela mrštný, jinak víceméně průměrný, ale solidní, jakoby levný hra. No a nyní egyptský útočník, působící v Bordeaux, Mostafa Mohamed. Velice vysoký a dobrý hlavičkář, výskok 90, síla 90, ale zároveň dostatečně rychlý, skoro 80 rychlost. Hlavičkování 86, síla střely 84, tak to je zajímavý typ útočníka. Velice dobrý hlavičkář, přesto ale není nějaký neohrabaný a pomalý, alespoň to tak vypadá. Takže solidní borec a cenově také to není, kdo ví jak šílené, 17 až 23 mega. Další z typu je borec Mateus Pardeira, kterého budete znát, pokud sledujete nebo jste sledovali kariéru hráče. Oblíbenec fanoušků, velice dobrý borec a také solidně stavěný útočník, dobrý hlavičkář. 16 až 22 mega přijal nabídku z Antwerp do Antwerp, tak asi jako, že prodloužil kontrakt nebo tak něco, předpokládám. Tady vidíte velice dobrý výskok 89, síla, dobré zrychlení, ale zároveň hlavičky 91, zakončování a síla střely mega, mega dobré, takže další solidní borec do útoku. A s fyzickými útočníky schopnými hlavičkovat se nám roztrhl pytel, protože tady je do třetice Victor Osimhen, nigerijský 24-letý útočník ze Sevilly, 84 hodnocení, tam to bude finančně asi trošku jiná liga. Se obávám, 185 cm, podívejte se, neskutečně rychlý, ale mega mega silný, 87 síla, 85 vytrvalost, 88 výskok, to je opravdu fyzicky neskutečný hráč a zároveň zakončování 91, ale hlavičky 83, takže ten borec je perfektní na zemi i ve vzduchu. A co se týče výskoky, jsem říkal, výskok taky vysoký, takže opravdu parádní útočník a ta cena 70 až 100 mega, no to je asi přece jenom trošku mimo náš rozpočet. No a nyní trošku jiný typ útočníka, Ricky J. Jones, mladý anglický borec z Peterborough, 3 až 4 miliony a ten oplývá především rychlostí. 90 zrychlení i rychlost sprintu, nebo nad 90. A také solidní mršnost, jinak na sobě ještě musí pracovat, ale zajímavý, levný, rychlý borec a myslím, že v minulém Let's Play jsme ho měli, nebo předminulé. Díky všem za tipy, díky moc jako vždy, určitě je z čeho vybírat. No a nyní nás čeká Ipswich. Souboj 4-2-3-1 proti nám, což teďka se objevuje poměrně často. Vždycky je takové nějaké období, kdy prostě týmy proti vám staví vždycky určitou formaci a pořád všichni stejnou a teďka zase hodně často vidíme 4-2-3-1 proti nám a dost unavené borce tam mají, my bychom měli být připraveni, no a přáli jste si, ať také jednou za čas dám tu normální simulaci, když tak se můžete vyjádřit, jestli ji chcete nebo ne, mně připadá, že jako nepřináší nic extra, že akorát jakoby trošku zdržuje, že je možné rovnou dát tu rychlou simulaci, když už nehrajeme ten zápas osobně, ale uvidíme, co se nám tady bude dít. Zatím tedy u míče náš soupeř, teda co to kecám, co jsme byli my, teďka Ipswich u míče. Jsme tady oranžově zbarvení, což mě trošku zmatlo, protože jako my máme pro tuhle sezonu bílé a černé dresy. A tady obrovská příležitost a Ipswich jde do vedení zásluhou Frasera, takže okamžitě po startu jsme na tom velice špatně. A vypadá to na další špatný výsledek, anebo se dokážeme vzchopit a ještě s tím něco udělat. Velice často remizujeme. Tak uvidíme. Ipswich je ale při chuti, teďka ale ztratili míč. My ovšem také. To byl Pepis tentokrát. Dobrý pressing Ipswiche, perfektní kombinace a obrovská šance. Hishida nás zachránil 2-0, to už by byl průser. Absolutně se nedokážeme dostat míči, melou nás totálně rozdílem třídy zatím. Nedostali jsme se víceméně k ničemu a opět okamžitě ztrácíme míč, ale alespoň je to reálné, protože podobně hraju já jako prase.
A tady skvělá práce koho, kdo to byl, Ed Hurst, který tam zachránil náš tým. Tentokrát ale bojuje jako lev. Tak co tentokrát z protiútoku chvíli před koncem poločasu? Vymyslíme něco? Nevymyslíme vůbec nic. Jsme neschopní v ofenzívě. Okamžitá ztráta míče po zisku míče. Co teď? Protažený míč. To je kdo? Fontas. A ztrácíme balon. Nedokázali jsme se dostat, tuším snad ještě do ani jedné jediné šance za celý poločas. A tak Ipswich vede, no, nula střel, nevypadá to, že bychom měli mít nějakou šanci s tím výsledkem něco udělat. Druhý poločas nás třeba nakopne trošičku, zlepšíme ten výkon. Chtělo by to nějaký rychlý gól, ale takovými mizernými přihrávkami nemáme žádnou šanci. Tak pojďme, pánové. Ještě to nevzdávejme, nedostaňme druhý gól, protože pak už bychom to mohli vzdát. Teďka dobrá práce a co nějaký protiútok? Ne, my si nepřihrajeme prostě dvakrát po sobě bez ztráty míče. Tak, takovou hruzu už jsem hodně dlouho neviděl. Co se dá dělat? Parádní akce a opět nás zasahuje, teda zachraňuje Ishida. Tak ani druhý poločas nám bohužel žádné zlepšení nepřinesl a velice špatný výkon. Ale i s velice špatným výkonem se dají dělat výsledky. Stačí někdy málo, takže uvidíme. Teďka jsme si několikrát přihráli bez ztráty míče a propracováváme se až do 16, ale k první střele zápasu se nedostaneme. Ani náhodou. Chtělo by to střídání, když se teď nepřerušuje a tohle šlo kilometr mimo. Máme připraveno střídání, ale mám takový pocit, že do konce zápasu už se to nestihne vyřešit. Protože tady je to samozřejmě urychleno a ten čas poběží, než bude nějaké další přerušení. Tak myslím, že vystřídat nestihneme. A je to tak. Přece jenom to střídání nakonec přišlo. Nevím, kde to uvidíme. Tady bychom to měli najít. Moraes, Mari a French vletěli na trávník. Pojďme aspoň srovnat, aspoň tu remízku. Teď tam máme dost hráčů. A ani jedna střela v zápase, tak to bude náš asi rekord sezóny. Vlastně jednu střelu vedle jsme měli, i když to se ani nedá počítat za střelu, protože to letělo 3 metry od branky. Teďka je trošku tlačíme a to byla dobrá šance, bohužel skončila mimo. 2 minutky nastaveného času, dostaneme ještě jednu příležitost zakončit. Je to tam! Leon French na konci utkání v nastaveném čase alespoň vybojoval, zachránil remízu. Wow. No, co se dá dělat? Ale i bodík se může hodit. No a proti Bristolu City jsme hráli nedávno, takže si to tentokrát dáme formou rychlé simulace doma, že bychom vyhráli. Kapky deště nám přinesly štěstí, Fontas a Fabio Silva a těsná výhra 2-1. Je to tam, 3 body. No a tak toto vypadá v tabulce. 4. místo, Nottingham Forest nám trošičku poutekl, ale vypadá to, že Brentford s Brightonem museli zaváhat, protože se mi zdá, že jsme jim blíže, než jsme jim byli. OK, tak nějaká ta remízka či prohra tam musela naskočit. No a tady zbytek. Jak vidíte, v některých místech je to dost vyrovnané. Nás čeká Swansea, která je na 11. místě a jdeme na to. Jdeme do boje, dámy a pánové, pokusíme se o drobný experiment s dvěma mega rychlíky na pravé straně. Hurst se Sternadem si potřebuje odpočinout, naskočí tam Herbert, ale místo Morrise tam naskočí Adama. Nechápu to jeho mega mínusko, kterému tam hra ukazuje, protože ta jeho jakoby druhá pozice, na které umí nastoupit, je pravý kraj obrany a bez ohledu na to, jestli tam nastavím PO nebo PKO, tak tam má mega mínus, dokonce na PO minus 11. Přitom u těch atributů to vypadalo, že mu to neukazovalo mínuska.
takže já nevím, jestli to je bug toho zobrazení té sestavy nebo čeho. Je to divné, ale přesto myslím, že by měl být platný a vyzkoušíme to. Jinak vepředu French, Prot, Chukwu, Mari Brown, Herbert Moraes, Latibodie a Hishida v bráně. No a proti nám Swansea City. Unavený tým Swansea City, lehce, hlavně v obraně. Uvidíme, jak to zvládnem. Držte palce a doufejme v rozhodčího s jiným dresem než s černým. Tak tady Joel Latibodie, jeden z našich stoperů a takový náš spolehlivý obránce, na který je spoleh, který odvede vždycky solidní výkon, málo kdy nějak zásadně chybuje. Vidíme, jak se nám předvede proti Swansea a společně s tím jeho spoluhráči, kteří už teď naskakují na trávník. A rozhodčí jsou v černých dresech, jestli jsem viděl dobře. No tak jistě, jistě. Nevadí, nevadí. Snažil jsem se pro tuto sezónu ty tmavé, ty černé dresy změnit více, aby tam bylo více té oranžové a bílé. A jako zblízky vypadají parádně. A je to vidět, ta změna, že to není tak tmavé, ale prostě samozřejmě z normální boční kamery, jak člověk hraje, je to vzdálenější a tak, to tak splyne, jakoby, a stejně to působí černě, takže se to s těmi rozhodčími plete. Nevím, jak to třeba vidíte vy jako diváci, ale já když hraju, tak mi to jakoby fakt vadí a plete se mi to. Pojďme už ale naskočit do akce, vrhneme se do boje, jdeme na to. Utkání zahájeno, Fulton. Oblouček a pressing na Gibsona nevyšel. Mari ještě zkusí. Nevyšlo to ani jemu. Joseph a tady chybička a Herbert u míče. Asi nejsem jistý, jestli jsem dal do hry i Chukwua na levou stranu, protože si jo, tak zase tam máme dvojčata. Herberta s Chukwuem a tady Herbert v problémech. Tři hráči na něj samotného. Moraes přenese a... Dobře, French s Brownem, Prot musí předat takhle na Mariho a Chukwu tam skutečně je, takže máme zase dvojčata v akci. Brown předá do 16 Frenchovi. Oh, tak první velká šance utkání a je to Prot. A také následně golman soupeře, který se blízkl skvělým zákrokem. Konačky prstů vyškrábnul na rohový kop. Ale začali jsme dobře, Latibodie. Chtěl zabít hlavou ten míč. Málem se mu to povedlo, to byla prudká hlavička. Ale bohužel se snesla příliš vysoko a takhle to bude práce pro golmana. Jaký výsledek tipujete? Doufám, že se nám podaří zvítězit. Fulton, dobrý únik. Už ale vrací míč zpět, tam je Gibson znovu. Josephovi to nějak uteklo, Moraes tam byl připravený. Toho zavání využít a proto vy... Ty vole, držel jsem analog dolů směrem na křídlo. Nevím co víc, aby hráč přihrál tam, kam jsem potřeboval, protože tam úplně volný zabíhal náš hráč na křídle. Kdyby tam dostal přihrávku do běhu vzduchem, tak... To by byla velká šance z toho, místo toho se tady musíme bránit, ale Latibodie dobře vystoupil proti hráči. Jo, tam musí někdo pokrýt, protože tady vyráží kupředu. French zkusí to tam protáhnout, teďka tam má za sebou Browna, ještě musí předat, stihne to, tam je Mari, tohle je 100% šance, která končí gólem. Michael Mari, naše irská hvězdička. Nám tady... Předvádí pohodičku, co je. Už taková pohodička ten gol nebyl, ale pěkně vypracováno, vybojováno a zakončení jak by smet. Tady ještě jednou radost Michaela Mariho. Jeho třetí gol v 13 utkáních přispívá také řadou asistencí. Ale myslím si, že by si přál trošku lepší zápis do statistik a určitě na sobě bude, doufejme, makat. Je to takový trošku extravagantní borec. Ne vždy, do toho dává všechno na trénincích či v zápasech.
čas příliš flámuje, ale zápasy nám většinou odvede, co od něj potřebujeme. Tady se otevřel prostor, já jsem raději pokryl toho druhého hráče a je srovnáno. Tak i když jsme ho pokryli, nakonec se to tam dokázalo nějak udržet u hráčů z Fonzi a potom přihrávka, která nebyla úplně dobrá. Moraes ji chtěl zblokovat, ale o milimetry se netrefil tím skluzem. Tady to uvidíme ještě jednou. No, to byl totiž nešťastný odraz od našich hráčů a vrátilo se to k hráči z Fonzi a potom bohužel ten skluz nedokázal tu přihrávku zastavit a to byla brutální bomba. A je srovnáno. 1-1. Nespokojenost u Plešouna i na lavičce v pozadí jsme mohli vidět. Martinez se tam dost vztekal a není se čemu divit. Čukwu přenese. Tady poprvé Adama. V akci. Chtělo by to, aby trošku více podporoval ten útok. Přece jenom to je to, co ho zdobí. A teďka tady se Simonem přes tu pravou stranu na Mariho, ale ty hlavičky, ty nám prostě nejdou. Je ale pěkné, že jsme se aspoň k hlavičce dostali, protože málo kdy se k ní dostaneme v 16. Nebyla přesná, ale byla tam. Tak to bylo zajímavé. Tenhle ty body je netrefil úplně ten zkus ideálně, přesto nějakým zázrakem se toho míče dotkla. Teď ale pozor na tuhle drsnou kombinaci a Čukwu musel na Hishidu, malou domů. Hishida nemůže vzít míč do rukou. Počkal si a najde tady Herberta. Musím si pamatovat, že Čukwu má zelené kopačky a Herbert má červené. To je jediná možnost, jak je rozpoznat. Teďka tam měl ale Čukwu běžet. Ještě tam ale běží, je tam úplně volný proťák, ale také golman napálil prot do něj, vypadlo mu to krátce s rukou, ale i kdyby to neudržel, tak by to potom bylo pískáno jako faul, si myslím. Brown nečekal tu přihrávku, ale nakonec dobře prot ještě zkusil parádičkou předat svému spoluhráči. Nevyšlo to. Zatím stále vyrovnáno 1-1 a tohle bude dobrý míč na Josefa, autora branky Swansea. Latibody je dobře. Teď už bude pokrytý Josef, co nám tady vymyslí. Skvělé hraje v tomhle utkání. Rušeša. Dobrá akce, velice dobré zakončení a moc nechybělo. Až to rozezvučelo tu zadní napínací tyč. 5 minutek do konce poločasu. Čukwu dobře. A Brown. Zkusí přes pravo. Teď už střed. Teď tam zabíhají dva naši borci. Bude tam u toho French. A po zemi nás posílá do vedení. Teďka jsem se bál, že se tam kluci zamotají do sebe, protože tam vyrazili oba do té uličky, která se tam otevřela jak Mari, tak French, ale je z toho gol. Vedoucí trefa 2-1. Gol do šatny. Jo, French to vyřešil dobře. Toho je třeba využívat. Pokud se vám tam otevře takováto skulina, je potřeba ale hlavně nejprve, aby tam ti hráči zahájili ten náběh. Protože v opačném případě tam můžete nahrávat jak chcete a moc užitku to nepřinese. Leon French a jeho 5. gól. Teďka se rozjíždí docela a ty góly mu tam začaly padat. A začala se bohužel také výrazně opět sekat hra. Opravdu už ztrácím s tou Fifou nervy. To je prostě něco neuvěřitelného a kontroloval jsem všechno možné. Grafy, vytížení procesoru, grafické karty. Prostě to není nic s mým PC. To je prostě něco podělaného s Fifou. Bohužel. Teď se ale soustředíme na hru, doufejme, že se to zlepší. Jdeme do šaten. A zásluhou tohoto borce vedeme 2-1. A tady pozor. Dvojčata. Jsme mohli krátce vidět. Oba Femi střídal. Pirou končí. Pirou, myslím, vyslal tu jedovku nebezpečnou. V závěru poločasu. Ale už se neohřeje déle na trávníku. Tady Simon
který se tady snaží něco vymyslet a uteklo to na poslední chvíli, už se tam chtěl prosmítnout zpět. Oh, pozor, teďka tady Shields trošku v problémech, dobrý pressing, trošku jsme je zahnali, ale nakonec se to, myslím, podaří jim vyřešit. A tady to bude žlutá karta pro Prota, který tam zkosil Manninga. Jakmile bude příští přerušení. Teď pozor. Tohle asi nebude offside, je to tak, oba Femi. Manning proniká. A tady Moraes to musí vyřešit. Pojďme kupředu, Adama i Simon, vypadni dopředu. Ježíšmarja. Ježíšmarja, tady je ta žlutá karta, Adamova nepřesná přihrávka, Prot. A ještě diskuze s rozhodčím. A bude tady střídání soupeře. Walsh za Gibsona, který nehrál špatně, ale s Protem si musím dávat velký pozor. A Brown na Adamu opět. A opět špatná přihrávka. Chtělo to na Simona. Bylo to i zamýšleno tak, ale nevyšlo to, dobře to bylo zbloknuto. A teďka ve velkém počtu hráči Swansea vyrážejí kupředu, ale ta přihrávka i u nich postrádala kvalitu. Simon. Ty vole. Vždycky ten hráč úplně přesně vystihne, co já chci udělat. Vždycky zvolí přesně ten správný směr, který já stisknu na analogu. A nedostanete se prostě kolem nich jeden na jednoho. Teď tady pozor, musí dávat Chukwu. A Herbert může vyrazit před. Raději to předá Marimu. Stále Maria. Jeho pokus tam najít někoho ze svých spoluhráčů, nepodaří se to. Ještě Manning tam upaluje kupředu Benda. A brutální hardcore lagy. Je mi líto, moc mě to mrzí, netuším, co s tím mám dělat. Rozhodčí teďka prošel skrze Fultno, tak to je trošku nefér. Protože jim to umožnilo dostat se do akce a bude z toho zbytečný rohový kop. No a střídáme. Holec, Martinez a Morris vletí do akce. Stále vedeme 2-1. Experiment s Adamou nevyšel úplně podle představ. Takže cenná zkušenost pro Morrise a tady velké nebezpečí, které stále trvá. A je to offside, je to offside. Wow, tak oba Femi se velice rychle dokázal zvednout. To je frajer a tady ten jeho offside. Půl metříku tam bylo. 25 minutek zhruba do konce. Tady Morris, má tam Martineze a Simona. A zdá se, že převzal štafetu po Adamovi a nepřihraje přesně. Martinez čerstvý také nedokázal udržet míč. No. Swansea je jednoznačně lepší tým. Náš výkon prach bídný, ale zatím vedeme ještě. Teď se nemůžu přepnout, protože to je rozhodčí, to nejsem já opět. Joseph. Dobře, kombinace. Rušešva a zase další offside, tak buďme rádi, že jsou tak hrdí do toho útoku. A budou střídat Kalen za nejlepšího hráče soupeře, Joseph. Buďme rádi, že končí. Ty vole, mířil jsem to na Herberta, no nevadí. Mari pěkně najde Chukwu a ten si to sklepává a to je rozhodčí, to není můj hráč. Tady je ale Pepis ještě. Simon také zkusí. Ty vole, to je neskutečně, jaký rychlý, mrštní hráči prostě absolutně nedokáží se nějak trošku rychleji odpíchnout, nějak rychleji akcelerovat a vždycky jsou pomalejší než ti zhovadilí tlustí obránci. Simon má mega mršnost, mega rychlost a prostě dostane se k míči a hodinu to trvá, než prostě vyrazí kupředu a to už samozřejmě každý obránce ho lapí. A tady ještě šance. Tady ještě šance, Martinez a úplně volná ta levá strana. Chtěl jsem protáhnout s Frenchem hlavičkou jenom za sebe to poslat, ale nepodařilo se. A teď tady Swansea může opět vyrazit kupředu a srovnat. My musíme teďka už faulovat.
Za každou cenu ještě Latibor je dobře. Čukvu na Mariho. Protáhne to. Opět tam máme dost hráčů. Nejrychlejší je z nich je Čukvič. A co to bylo? To jsou nervy, to jsou nervy. Normálně ten náš hráč tam předal ten míč soupeři. Tomu obránci v 16. Nevím, co to mělo znamenat. A bude se nastavovat. Tohle bude ještě závěrečný tlak Swansea. Teď se určitě nedostaneme k míči. Ještě tam Hishida v problémech. Dobře French na Martineze, ale ten je bohužel pomalý příliš. Naštěstí můžeme být rádi. Tak tento výsledek bereme. Tento výsledek bereme, protože jsme si ho absolutně nezasloužili. Byla to bída z naší strany, týmově i individuálně katastrofické výkony. Ale i takovéto zápasy přicházejí a 3 body jsou neskutečně cenné. No a statisticky vidíte, že to nebylo, kdo ví jak divoké utkání, 5-6 na střely, 51-49 držení míče. No a French zvolen nejlepším hráčem utkání, když nebylo moc z čeho vybírat. Mari, Latibodie, Brown. Solidní známky. No a jak vidíte, už je to 88. Opravdu o 2 až o 4 body každý zápas to klesá dolů. Takže myslím, že velice brzy už budeme zase na těch hraničních 40 až 50. Teď už se tomu sestupu hodnocení nedá nijak zabránit. To je vždycky každou sezónu úplně shodné. Na startu sezóny bezdůvodně úplně to stoupá extrémním způsobem, ať se děje, co se děje v té hře. A potom přijde bod, kdy to zase úplně extrémně klesá až do konce sezóny, ať se děje, co se děje. Pohled na tabulku nám praví, že jsme na 4. pozici. 3 body před námi Nottingham Forest a potom na čele Brentford s Brightonem. Ti jsou také ve dvojice stále pohromadě. Za námi Sheffield, který už začíná ztrácet. Tak to bude ještě zajímavý boj, zajímavá bitva. No a uvidíme. Za pár dnů se nám také otevírá přestupové okno. Takže uvidíme. Zdali posílit, určitě bych chtěl prodat některé hráče, protože se je nepodařilo prodat v minulém přestupáku. Bude těžké je prodat i v tomto přestupáku, snad se to ale podaří. Uvidíme. Pro dnešní díl to ale bude vše, já vám děkuji za pozornost, dejte like, pokud se vám video líbilo, držte palce a uvidíme se zase příště u dalšího dílu. Naviděnou, naslyšenou.